můžeme nebo nemůžeme? Jo, vysvětli situaci, Peky. Okay, tak kde se nacházíme? Dámy a pánové, teďka jsme někde v újezdu, jsme 45 minut předtím, než přijedeme na místo, jedeme do Vranovic, jo? Je to nějaká malá prdel, nebudu to pomlouvat, nevím, kdo se na to dívá. Ale jedeme do škaredý sokolovny, protože nejsou lové, to nevadí. A proč tam jedeme? Jedeme tam zvedat, jedeme dělat cílový trojboj. Ten nejoficiálnější, který v České republice je, sice to tak nebude vypadat možná, ale je to pravda, takže tomu věřte. Yes. Pro kamarády, nebo spíše pro diváky, dobré ráno. A pro kamarády dobré ráno, čuráci. Předávám slovo tady Tobiášovi, může si říct, co chce. No tak nevím, pičo, jedem na mistrovství Jižní Moravy. Mužů a žen v silovém trojboji. A hlavně mužů, tam bude hodně testosteronu. Dobrý ráno, kurva. Bereme to takový tripík, jo. Takovej road trip po Česku, vole, takže to moc nedává smysl. Že bych to řekl spíš taková okružní jízda, protože v Česku road tripy neexistují. A jedeme, no. Co na to mám říct? OK, ještě jsem to zapomněl, v 8 máme vážení. Budeme vážit, já jsem do 83 kg, Tobiáš do 93 kg. Já se vedu celkem v pohodě, mám 81 aktuálně. A při tom vážení se samotným se potom ta kontroluje equipment, vybavení, co máme u sebe. Já za sebe mám ta všecko profi, jsem si objednával, kupoval, takže si myslím, že by to nemuselo být špatný. Kolik to stálo? Tyjo, hele, ten samotný to vybavení je tak tolik ne, nebo nevím, 4-5 tisíc třeba, ale samotný závody ze vším mě stály asi 8 tisíc. A i s kontrolama a z registrací a takový. Je to sraní, no. Takže pokud to nebude minimálně 3. místo, budu naštvaný, ale jako co chceš čekat od prvního závodního toho, sessionu. Takže tak, holky, kluci. Krát, tak už si nepotřebuješ nic jim dávat. To já jo, vole, protože já jsem takový, já odepíšu jednou za 2 dní, vole, a oni vždycky mají pičo. Oni vždycky mají keci, vole, že nepíšu, vole, že to, no, pičo. A kdo ví jak, vole, jo, já to vždycky musím hrát na to, vole, že prostě nemám čas, vole, a že jenom voda, vole, pičo, to já vždycky úplně nezvládám, vole. Je to tam nebudeš dát do videa. Máš tu potraviny, jo? Tady je potravina večerka, vole. Aspoň něco, vole. Parkoviště tam? Silový trojboj, no, to napsali, vole. Tak, dámy a pánové, jsme na místě, vypadá to tady jak v komunistické, vole, Osvětimi. Parkoviště pro silový trojboj. Koukejte. Ty vole. Ty vole, oni zařídili úplně parkoviště, ty vole. To je luxus, kámo. To je luxus. A i parkování nezajistili, vole. Jak to je dobrý. Ale je tady Range Rover. Dámy a pánové, koukejte. Vlezl jsem na nějakou stanici, tamhle ten Borec vypadá, že zvedne tak 3krát víc než já. Ne, to jenom vypadá, kámo. Oni všichni si mají nakoupený nejlepší pičo. Všechno mají nejlepší. A pak tam přijde a pak zvednou 100 kg na bench, vole. Tak jo, kluci. Sportovní přátelé, závodníci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na 11. mistrovství Jižní Moravy mužů a žen v klasickém silovém trojboji. One eternity later. Takže závodníci se můžou rozejít a aby se nachystala první skupina. Natáčím, Moši. Sice jsme takový kulturistický tým, ale všechno tady přezvedáme. To teda, vole. Takže teďka to je v hlavě jenom, kámo. Připravujeme se na mistrovství Moravy. Jižní Moravy, kámo. Jižní. V silovém trojboji mužů a žen. Zrovna se převlíkáme do našeho dresu, ve kterém už zůstaneme dneska. Dnes, kámo. Já myslím, že to vymýšlel Pohodlný, ne? Nějaký gay skurvený. Nevím, jestli si mám dát rovnou SBDčko na sebe. Nechtěl jsi se ještě vychcat, Peky? Chtěl, ale to nám nezvládnu. Chtěl, no. Tak Peky dneska bez chcení. A nebo vyzkoušíš, jestli ten dres je vodotěsný, mě to zajímalo. Bude tam ten podtlak, o kterém jsi mluvil. Přetlak tam bude. A to zvládneš. Tak jo, no. Už si dáš domů takhle boty a všechno, jo? Já si beru normálně určitě boty, jo, tam budu chodit. Taky si to teďka nandá, aby za 5 minut si to mohl sundat, až bude chcát, víš. Až budu to na první pokus, tak to budu ready, no. Kluci. Hlavně máme třeba 1,5 hodiny ještě, jo? Máme 1,5 hodiny do té doby, než se půjdeme rozcvičovat teprve. Já půjdu hnedka, kámo.
Já tam hodím těch 230, aby si byl jistý, že to dám. Zkusím to vytáhnout. No 230, ale to je deadlift, to až vole úplně třeba za 5 hodin. No, to zkusím teďka tam hodím 230. Můžeš to zkusit, jo? Když to hodím, tak tam pak půjdu zrovna. Jak vypadám, Petře? Vypadáš Jak super gay. Víš do prdele. Asi vypadáme oba dva jak kokoti úplně. To je... Teď já se vychčiju, kámo. Víš, jak já vám názorně ukážu, jak budu psát, jo? Já si takhle vezmu 2 prsty, strčím si je sem a takhle ho tam vytáhnu. Fakt, kámo, to máš vidíš. To už je nenatáč. Jaký jsou počty, hoši? Na piču. Musím zapsat první cvik, první dřep. 170 kg, to je 160 hodně lehký, jo, ale já nevím, no. Oni chcou tam hodně hloubky a taky Ale ty jsi úplně dobrý, kámo, ty mě neser, vole. Ale nejhorší na tom je, že já jsem ukazoval svůj dřep tomu týpkovi, co tam byl s náma. No. On mi řekl, dobrý, to je v pohodě. Pak co ukázal ty, já řekl, ty vole, Tak bude těsně. Jaký to dává smysl, ty vole. No nevím, kámo, no. Když ty máš víc lepší hloubku, tak 3krát víc než já. To je pravda. Třetí Michal Pekárkový, připravil se může Lukáš, Hanuš Poudence. Šinka připravena. Pojď! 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 Pojď, lehký! Pojď, dělej, nahoru, nahoru! Hezky. Jaký máš pocity? Jaký máš pocity? Neslyším nic, kámo. Jo, dobrý? Heránkovi Jihlava a připravil se může Michal Kolář, taktéž Jihlava. Šinka připravena. Jo, dík. Pojď! Pojď, dělej! Nahoru, dělej, pojď! Pojď! Jasně, jasně. Ale počkej, to aspoň to můžeme snět. No. Tak co jsme odjeli teďka? Dámy a pánové, jsme teďka po prvním cviku, po dřepech. Za mě to celkem dobrý. Já jsem si odjel to, co jsem chtěl. Moje tréninkový PR jsem dal i tady. To by tady dopadlo podle mě něco podobně. Zvládli jsme váhy, které jsme chtěli. Jsme teďka, jak jsem už řekl v úvodu, jsme poprvé teďka na závodech. Teďka je to profesionální závody IPF, což je to nejpřísnější tady v České republice. Původně jsem měl první pokus 170 kg, což jsem se bál, že ani nedám, nebo jak to mám říct, ale zadařilo se. První pokus 170 platný, druhý pokus 185 platný a třetí pokus, což je i tréninkové PR, jsem dal 200 a to bylo taky platný. Takže za mě dřep se dost povedl a první oficiální závody a hnedka jsem si takhle to odjel pěkně, takže jsem spokojený. Navážil jsem 79,5 při vážení, takže jsem spokojený. Jsem do 83, co jsem si mohl ještě tu váhu trochu vykorigovat vejš. Ale za mě dobrý, no, a to by se může vyjádřit k sobě. Já se vyjádřím. No, já jsem měl 161 dřep, začátek, první pokus. Taky jsem navážil hodně málo, navážil jsem 86,5 a byl jsem v kategorii do 93, takže jako
třeba 6 kg jsem ještě mohl hodit nahoru, to je jedno, ale první pokus jsem měl 106, ten byl dobrý, ten byl easy. Dal jsem se hloubky a hloubka úplně v klidu, pak jsem měl 15 víc, to je kolik, 175 a pak 190, takže já jsem chtěl dát 180, jsem chtěl dát, byl můj cíl, takže 190 úplně v klídečku. Rozmrdal jsem si ruku, rozmrdal jsem si obě dvě ruce u dřepu, takže krásný. Teď půjde bench, to asi hodinku a půl máme bench. Je tady čekačka jak píče, tak jíme řízku. Dáváme do sebe nějaké kalorie, nějaké cukry, aby jsme byli v pohodě, protože, abych tak informoval, není to tak, že by to bylo fakt jako na hodinu, že bys odjel všechny tréninkové věci, jako jedeš ve fitku, ale tam mezi disciplinama jednotlivými je třeba 4 hodiny. My jsme začali v 8, dostal jsem se na dřep nějakých 12 hodin, teď je 13:24 a za půl hodiny teprve začíná první pokusy, takže vlastně ženský benchu a my začneme tak za takových 3/4 hodiny. Za hoďku a půl spíš bych řekl. Tady kamoš tak za hoďku a půl, já tak za 3/4, protože jsem v nižší váhovce, začínám dřív. Je to od nejnižší po nejvyšší. A uvidíme, zatím se daří a uvidíme, jestli nás náhodou něco nepotká. Doufáme, že ne. Nepotká. Ale abych řekl, je to o dost těžší jak tréninkově, protože tady se dost hlídá hloubka, dost se hlídá technika. Třeba u samotného dřepu nesmíte odlepit paty, nesmíte mít ani poutka na zápěstí. Co všechno Peky dodržel? Já jsem všechno dodržel. A nesmíte, nahoře když jste, tak si to vyvlíknete, čekáte na povel, je to povelovaný. Není to prostě, že ve fitku si to odhákneš a dřep hodíš to tam. Ještě většina borců ve fitku vlastně nejedou ani tu hloubku, co mají, je to tady hodně korigovaný. Jo. Je to fakt oficiální, že ty váhy fakt jako není co tomu vytknout už, vůbec nic. Jsou tam 3 rozhodčí, jo, jestli ti to schválí, tak prostě je to platný pokus. Je to lehký. Pojď! Jo. Pojď! Járo, pojď! Dělej! Takže bohužel na chvíli závodníka. A nyní sníží. Pojď, dělej! Tak Peky, pičo, vykládej, co se stalo dneska. Tak dámy a pánové, teďka jsme po benchpressu, Ano. zatáhli jsme celkem dobře, to vám teďka povím. Já ve svý váhovce 83 jsem první pokus zkoušel 140, což většina lidí tam měla 115, 110, 100, 120 a nakonec první pokus teda 140, úspěšně, druhý pokus 150, úspěšně a třetí pokus jsem zkoušel 160, který jsem nedal bohužel, takže jsem zapsal 150, ale borec pode mnou, ten měl 130, takže se stejně o 20 kg výš než druhý místo, takže jsem rád, že se mi to posunulo o 20 kg. Ale necítíme se úplně nejlíp, je to hrozně dlouhý pauzy mezi samotnýma těma disciplinama, protože přijeli jsme v 8 a kolik je teďka? Hodně hodin. A teďka jsou 4 hodiny. Takže vlastně 2 disciplíny, dřep a bench press a jedeme to od 8 až do 4. Takže je to dlouhý, je to únavný a už prostě cítíme, že jak dlouho čekáme, že to není úplně ideální, protože nejsme zahřátí, je to takový nic moc, takže tak abych se vyjádřil, no. Je to na hovno, můžeš se vyjádřit, Tobi? Já se vyjádřím. Ale už jsem pěkně unavený a nevidím to, že bych chtěl zatáhat nějaký rance. Takže... No, on je debil, se vždycky podceňuje, ale vždycky zvedne největší rakety. Já jsem zatáhal na benchi dobrý čísla, líbí se mi to. První jsem měl 104 jako Michal, ve svý váhovce, jako v mý váhovce to není nic moc, protože jsem váhovku nad ním. V 93, ale nevím, jsem tak nějak, lidi začínali třeba na 110, 120, já jsem začínal na 140, pak jsem měl 150, taky v pohodě a pak jsme přemýšleli jestli 160 nebo 155, dal jsem nakonec 157,5 a to jsem vytlačil jak píča, ty vole, takže jsem za to rád, jsem za to moc rád. A jo, ty vole, jsem rád a uvidíme, co na těch deadliftech, protože mě píče všechno bolí. Abych to upřesnil, to by teda dal druhý nejvyšší bench, třetí byl 252,5, on dal 257,5 a první pokus, jo.
Dal jsem. Sorry, 157. Já jsem přemýšlel teďka nad deadliftama. A první pokus, tam byl pokus, myslím 170, nevím jestli to Boris dal nebo ne, ale počítám, že ten druhý pokus byl nějak tak jako to, takže buď to je první nebo druhý. Můžu to hnedka zjistit, hnedka se podívat na... Ne, kámo, nedívej se, já si budu myslet, že jsem první. Dobře. No nic, hoši, jak to vidíte na deadliftech? Easy. Padne to. Ty vole, absolutní pořadí. Absolutní pořadí úplný, ale můžu. No, Tady jsou nějaký body a ty body se nějak sčítají a čím víc bodů máš, tím lepší. No já myslím, že tam prostě absolutka je jako kdyby z těch všech kategorií zhrnutí. No jasně, no to jako je, ale No, já nechápu, jak si ty body jako To počítají. je podle vzorečku, že jo, to je když Jo. přepočítáváš svoji váhu se svým výkonem, tak podle vzorečku je to taky tak stejně. Já jsem úplně ze všech, zatím 6. Že to je úplně hodně nebo... No, Ve 43, no. 6.5 hours later. Tak aktuální stav... To nebo jen jeho coach, pičo, to by se měl. Ano. Aktuální stav je následovný. Jsme unavení. Co k tomu řekneš? Já spím, kámo. Asi tak. Vajíčka. Tady. Prostě. Jsi hladovej. Já musím to zkusit nový závody, jak to musím pár. Prošel čas, jaký byl základ. Pojď, dělej! Aby rozhodčí 3krát platné. 40 bude hodnočení a na to hodnot nastoupí Tobiáš Peránek, Tovarysti Jihlava a připravovat se může Daniel Skoček, Brno. Šinka připravena. Pojď! Dělej! Pojď nahoru, dělej! Dělej! Mami, tati, dokázal jsem to. Kurva! Já jsem si splnil všechno, co jsem chtěl, i víc. Pro mamku, pro tačku nekouřím, ale splnil jsem si všechno, co jsem chtěl. A Pek je na tom ještě líp. Teď jsme jeli posledně deadlift a já dal 204, ty pičo. Utrhl jsem si obě dvě ruce, ale vole, dal jsem prostě, co jsem chtěl. Pokládám to za absolutní úspěch. A vlastně na první soutěž úplně přepal, kde byl. Dal jsem si PR deadlift 240, těžká osa, vole, tvrdá osa, píčo. Tohle ve fitku vůbec není, ale ty lidi prostě nabijou tu energii a máš sílu potom. Ty lidi jsou strašně důležitý. Podpora jak piča, měli jsme dobrýho kouče, který nám to vysvětlil, potkali jsme ho tady a dobré, vyšlo to dobře. Takže tohle vypadám pičo po deadliftech, ale je to dobrý. Dobrý, můžeš mluvit. Tak dámy a pánové, jsme po všech disciplínách. Teďka jsme dotahali tady s Tobím, on už určitě říkal. Já teda za mě skvělý výkon, bál jsem se prvního pokusu, což bylo 230, protože u nás v posilovně nebo ve fitku jedeme s deadliftovou osou, což je o dost lehčí. Ta osa sama o sobě je pružná, takže to samotné navalení na tebe ty váhy je o dost lepší. A tady ta osa je dost, za prvý je užší než deadliftová a za druhý je tvrdá, takže si to tolik nemohne. Ale byl tady dobrý hype, byli tady dobrý lidi, všechno, byla muzika, byla podpora, takže moje váhy 230 první pokus, 240 druhý pokus a třetí pokus 255, takže pravděpodobně teda ve své váhovce 83 kg v mužích jsem na prvním místě. Takže to uvidíme za chvíli, ještě bude vyhlášení a čau. Ještě pičo, absolutní vítěz, ještě je tady absolutka. No a to tady nejsem. A vysvětli tu absolutku, jak to je? No absolutní vítěz, to je, já jsem pochopil, nebudu to úplně tady specifikovat. Se přepočítává na ale vzorečky. Přepočítává se váha spolu s výkonama na nějaký určitý body a tam se ukazuje vlastně, kolikátej seš poměrově oproti všem závodníkům. Já teda
to vypadá, že budu do top 3. To znamená, že ze všech kluků, ze všech chlapů vlastně, a i těch 120 kg, 130 kg, a i těch, co zvedají úplný hordy a váží mrdy, tak budu do top 3 nejsilnějších tady, což nás tady jako celkově chlapů je kolem 50. Takže No, ve svý váhovce teda z 11 členů, nebo jak to mám říct, z 11 členů teda pravděpodobně jsem první, jestli to jsem to dobře vypočítal. Tak to se ještě uvidí a uvidíme. Takže čáko. Vítězem této kategorie se stal Michal Pekárek, tabulečný výhra, vykonal 605 kg. Blahopřejeme.